Inu dobrá, tak co, už bude midlane? Nebo furt ne? No fucking way! Já mám poprvé dneska, pokud se nepletu, svou roli. 12-měsíční Rýsa? To je úplná pohodinda. Nevím, děkuji, že máš pivko, ale já mám. Děkuji, Ráote. Po pěti hrách jsem dostal roli. Svou roli. Bez toho, aniž by mě někdo pouštěl. To opravdu není top laner, který by tě bavil a naučil by ses ho? Ne, a když hraju jako klasický top lane picky, tak hraju většinou Akali nebo Iralku, což je na top lane dost v pohodě. Ale ne, furt mě baví hrát Akali nebo Iralku na top lane, tak experimentu, hraju tam někdy Zoe, někdy Zeda. Prostě využívám to aspoň proto, abych si zahrál, na co mám náladu, co bych si třeba na mid nepiknul, protože bych měl strach, třeba Zeda nepiknu na top lane, protože většinou potřebuji, teda na mid lane, protože většinou potřebujeme AP damage a taky Zed není zas tak dobrý hrdina, takže se bojím, že prohraju. A když jsem na topu, tak vím, že na to nemám zas takový vliv, takže je mi to docela jedno. Nebo jako dobře, ta Camille třeba sama teďka stompla hru, jo, ale to je trošku něco jiného. Já jsem úplně nemohl sebrat třeba 5 killů Fenemy jungly. Teoreticky bych tu hru mohl stompnout i s tím Zedem na top lane, kdyby mi Ivern přišel odezdat pár killů. Kdo je podle tebe dobrý na top lane? Hele, já doporučuji všem hrát Wukonga Kleda, Renektona, tady takovýhle čempy. Si myslím, že nejsou těžcí hrdinové a jsou fakt dobří. Gratuluju k midlane a děkuju moc. Snažil jsem se, trvalo to 5 hodin, ale dostal jsem se tam. Wukong je OP i na midu, no má gigantický winrate, je skvělej, Wukong. Hrál jsi někdy Illaoi na topu s Dark Harvestem? Ne, to jsem fakt nikdy nehrál. Doufám, že už nebudu muset ani nikdy. A je to jako v jungli. On banoval to, že jo? On banoval Kessirina, tak mě překvapilo, že je jungler. Mně bude chybět armor a Kiana mi dá IKáčko, ale to nevadí. Tak zvládnem, doufám. Jako s Conquerorem, to mi připadá dost govnu, no. Bude hrát nějaký nášortů a tady tyhle ty věci, teoreticky to může scalovat dobře, ale ty early gangy všechny stejně dáváš jenom tak, že procnou 3 spely, pasivku a that's it, že jo. Už jsem dokouřil, tak můžeme hrát, hoši. Jak říkám, nemám armor runy, takže to bude fakt sranda, měl bych asi rushnout armguard nebo něco takového, jak uvidíme, jak se nám bude dařit. Zkusíme využít to, že máme fakt dost velký tlak. Ještě získat na nějaký damage, reálně třeba potion pod věží. Ale to už asi nezískám tady. Okay, jak teď mám fakt strach. Ale asi není třeba. Asi není třeba. Ty vole, zrovna od tam jsem ho nečekal, protože tam mám Gravese, že jo? On Gravese šel zrovna na top lane. Jsem kvůli tomu musel použít Ignite, ale furt mám flash, takže. Takový pocit, že mi chybí armor runa. Já jsem flashnout pro Ignite a zabít. Já myslel, že to přežiju a nechtěl jsem používat flash teďka. Ajaj. Tak, to se zvrtlo. Nevadí. Vezmeme Dark Seal a jdem jí dát na budku. Ještě počkám. Jsem mohl flashnout i to kvéčko, ale mě nenapadlo, že mi to dá tolik damage. Špatný odhad. Bych to normálně flashnul to kvéčko. Vzal ten Ignite. Mrdnulý kvéčko zapálili. Tak sice asi chcípnu, protože by mě nejspíš domlátila potom. Ale určitě bych ji zabil. Tvoje peníze budou použity na nákupy. Takže už nebanuješ Kianu. Musím banovat Lulu, bohužel. Mám na výběr. Kianu jsem banoval, protože je to prostě moc. Jako asi sleduje boje. Ten hrdina má prostě giga, vole. Giga silnou linku a je to hrozně otravný. Tomu hrát, ale Kian bude dávat, vole, true damage pomalu s tím nákupem, který má. Už ji asi fightit nemůžu prostě vůbec. Erol! Takzvaně Erol! A v něm mi dojde mana za chvilku. Že já ji nemůžu ani poukovat. O, oh, dropík! No to není možný. Bruh. Look at this dude. Wait till you see the... No. Tak fajné, aspoň vedeme na CSK, když už nic, že jo? Akorát teď ten Echo Gang je velká věc. Každopádně furt mají informaci, že mám flash, no, protože si ho šetřím i přesto, že umírám. Myslíš o Dark Harvest Zoe? Už Electrocute je dost špatná volba, který hraju já. A tož Dark Harvest, to je úplná tragédie. Ahoj, Knapy. Co there we go, buddy. Narozeniná? Bítil jsem pro Gravese. Co dělá? Co děláš, vole? Kam jdeš, vole? Do prdele, to nemůže myslet vážně tohle chudák. Vole, kdyby se to už poradí do... Shadow Legends! Fuck! No. Dobrý.
Oh fuck, já trolím. Já trolím? Já trolím! Dobrý. Já to intím. Co to kurva bylo? Proč jsem to pointil takhle? Okej, okay, aspoň že mám ty pláty. Tak co, máme ten Armguard, pane? Máme ten Armguard? Máme ten Armguard. Výtečně. Vezmeme jeden potion a jdeme zpátky. Vynecháme botičku, no nedá se nic teďka. Z čeho si chytil agro? Jedno kvéčko jsem tam plácnul o miliona a on dostal ještě hit. Já myslel, že ho to nehitne. Já jsem to dal jenom na push, aby se mi resetlo kvéčko basic a tak z pasivky a dal jsem větší damage do těch plátů. A omylem jsem fláknul toho, že ho nautila a pak se dával kotvu a já jsem to neflashnul, protože jsem usnul. Okej, nabídnu si, šéfe. Je jich tady nějak moc? Můžu dostat asistenci, týme? O, děkuji. To je přesně ta asistence, kterou jsem chtěl. A teďka musím říct, že mi fakt hodně pomohl ten Armguard, který jsem tak moc nechtěl koupit. Jsem sem přišel jenom pro pár goldů, ať mám na Ludens celý. A teďka už budeme šetřit na botičky. A tu první věž jsem hlavně pomalinku už mohl kontestit. Kdybych rovnou pušoval a neměl strach, protože nemám životy, tak bych z tohohle získal first brick goldy. Ona bude roamovat, já to pinguju teda předem, hodně předem, protože zatím je na midu. A ona to zapušuje a pochybuju, že půjde pro pláty. Půjde. Ty vole, kdyby se mi to povedlo sebrat i s tím plátem. Samozřejmě jako zkusím naběhnout, jo. Ale přesně z tohohle jsem měl strach. RIP! Ale už jsem nemohl nic, já nemám bodky prostě. Jsem musel trefit tu bublinu a pak bych mu forsnul ultimátku, ale v momentu on má dvojkový boty a je to Zilean s movement speedem. A já netrefím bublinu, jak jsem v prdeli, že jo? Problém. What the fuck? Hold on, bunny! Půjdu zatím do midside, protože nevím, jestli nutně Lucian potřebuje hrát midlane. Kdo, ale můžem to když tak zapušovat a jít na sidelane. Jsem přesně věděl, kámo. Přesně jsem to věděl. Pes říkám, podle mě ta piča tady bude zalezlá v keři, jenom čekat, až půjdu okolo rohu, aby mě tam hodila. A říkám, a takhle zoufalá není. Fuck! Generates, man, I'm playing with. Like, I'm losing my mind playing with... Yeah! A kurva se jí to vyplatí. Fuck it. Jsem měl hodit tu bublinu do té predikce. Nevadí, nevadí. Nic se neděje, pánové. Akorát jsem to teď trošku, vole, odevzdal dvakrát za sebou, no ale tak to se stává. Jsem odevzdal hrozně velkou výhodu. Jsem na tom byl fakt dobře a teď jak jsem se prostě dvakrát nechal hloupě zabít, i přesto, že jsem věděl, že umřu, ale chtěl jsem to obehrát. Nás to stálo všechno. No tak šipy. No tak šipy, já nejsem včerejší. Dvakrát mu na stejný špek neskočím. Tak, koupíme tu zonu, ať už ji nemusím řešit tu Kianu. A jsme v pohodině. Sebereme si modrobav, bude tam dráček. Zilean ztratil stakáčky, což je super. Já jsem to musel flashnout, jinak bych ji nezabil. Ololo, sorry, vybuchujem spolu. Naše duo je prostě bomba. OK. Tak takhle budeme hrát to lolko, jo, celou dobu. Budeme to hrát jenom tak, že Kiana s Nautilem a s dalšíma třema kamarádama budou líst jenom do toho, jo, do keřů. Jsem se ale fakt zasmál, hej, oni nedělají nic jinýho, že jo. Oni jenom lezou do křoví a snaží se nás odchytávat, protože vždycky, když hráli normální fight, tak ho prohráli. Ale nejhorší je, že my jsme jak hloupí, že jim na to vždycky skočíme, nebo spíš já v tomhle případě.
Okay, we Gucci boys, we Gucci. Ty vole. Okay, parádička. Dolejšáku, díky moc za 100 korun. Koukám na videa hlavně na YT a na streamy nemám čas a proto mi přišlo vhodné ti přispět. Ale to je o tebe moc milé. Děkuju moc za 100 korun. To nevadí, o to ty YouTube videa jsou pro lidi, kterým stream za stolik neříká a nebo kteří prostě nemají čas na to koukat. Tak můžou koukat aspoň na videa na YouTube. Akorát tam je to trošku, co si budem, hodně editovaný.